Největší spisovatel je Jirásek a nejlepší, co napsal, jsou starý pověsti český. A z nich je nejlepší pověst o mně. To tvrdí sebevědomně pravotec Čech v poslední hře divadla Járy Cimrmana České nebe. I když ostatní postavy Cimrmanova dramatického kšaftu s pravotcem málo kdy souhlasí, v tomto případě mu alespoň jednu věc nemůžeme upřít. Aniž bychom hodnotili velikost Aloize Jiráska a kvalitu jeho díla. Staré pověsti české jsou v české kultuře prostě všudy přítomné. A zdaleka nejen v podobě rozličných vydání, doprovázených různorodými ilustracemi. Původní v text se do současnosti dočkal řady modifikací. V knihkupectví si tak můžete zakoupit staré pověsti české převyprávěné do jazyka současných dětí. V oddělení audioknih se na vás vykutálí CDčko se starými pověstmi. A pokud jste letos na 28. října zoufale hledali náhradní program místo předávání státních vyznamenání, mohli jste přepnout na ČT2, kde běžely staré pověsti české v podobě animovaného filmu Jiřího Trnky z roku 1952. Odkazy na v text jsou hojně rozesety v publicistice, ale také v populární kultuře. Kromě divadla Járy Cimrmana zmiňme třeba parodické oprázky z české historie, které po dílčích narážkách rozesetých v jednotlivých komiksových stripech proti Jiráskovu dílu postavili celou knihu, tedy nový pověsti český. Staré pověsti české zkrátka žijí, u málo kterého jiného českého literárního díla 19. století lze s takovou neochvějností předpokládat, že ho skoro každý četl a kdo ho nečetl, tak to alespoň předstírá, protože o něm slyšel, a že ho tedy znají vlastně všichni a že narážky na staré pověsti české budou stejně srozumitelné jako hlášky z populárních filmů. Do této pozice se kniha dostala takřka bezprostředně po prvním vydání v roce 1894. Staré pověstí České neochvějně zaujaly pozici povinné školní četby, kterou si podrželi navzdory všem dějiným zvratům a střídání politických režimů nejrozličnějších barev až do současnosti. Být se jedná o jedno z mála jiráskových děl, určených primárně a speciálně mládeži, kdy také první ukázky sdílá ještě před knižním vydáním otiskl časopis Malý čtenář. Obrovský úspěch tento soubor národních pověstí na sklouku 19. století zaznamenal i mezi dospělými čtenáři, především mezi masami venkovského obyvatelstva. Můžeme tak bez nadsázky říci, že již více než 125 let jsou představy o české národní mytologii formovány právě prostřednictvím jiráskova textu po případě ilustračního doprovodu k němu. Drobný příklad. Když v lidových novinách v roce 2016 vyšel jinak zcela vážně míněný esejistický článek o prognostice, na doprovodné ilustraci k němu se ocitla kněžna Libuše. Tato Libuše, vyhlížející v pateticky rozmáhlém gestu do budoucnosti, se přitom velmi nápadně Podobá Libušina nejznámějších ilustracích ke starým pověstem českým od Věnceslava Černého. Cílem přednášky však není dále ilustrovat trvalou přítomnost jiráskova textu v obecném povědomí, nejbrž ptát se po příčinách této obliby právě bezprostředně po jejich vydání, tedy na sklonku 19. století. V jaké situaci staré pověsti české vznikly? nač navazovali a vůči čemu se naopak vymezovali. Alois Jirásek zasvětil takřka celé své rozsáhlé prozaické dílo národní minulosti. Jeho pohřeb v roce 1930 přerostl v mohutnou celonárodní manifestaci. Jiráskův odchod byl v podstatě pokládán za symbolický konec epochy národní emancipace, která vyústila ve vznik samostatného Československa v říjnu 1918. Ostatně teprve po polovině 19. století, tedy v době Jiráskovy školní docházky, se v české školní výuce prostřednictvím učebnic dějepisu a čítanek trvale zabydlel takový příběh českých národních dějin, jak jej rozvrhl František Palacký. Tedy Dějiny vyprávěné na primárně etnickém, nikoli již zemském principu, výstižně vyjádřené titulem palackého monumentálního díla, dějiny národu českého v Čechách a v Moravě, dějiny samostatného českého etnika s vlastním jazykem. A slovesnou literární kulturou jehož dějným údělem je věčné stýkání a potýkání, jak o něm hovořil Palacký, s německými sousedy. Světlá místa těchto dějin se pak kryjí s rozmachem českého státu, české etnicity či českojazyčné kultury v prvé řadě literární, jako jsou období Přemyslovského království či husitství. Naopak za období největšího úpadku bylo pokládáno baroko. Jirásek, sám středoškolský učitel dějepisu v Litomyšli a po roce 1888 v Praze, svým beletristickým dílem palackého představu o českých dějinách, jeho koncepci českých dějin podpořil a dále ji rozvíjel jak v rozsáhlých románových freskách s husickou tematikou, jež odpovídali palackého pojetí této epochy, zmíníme například románovou trilogii Mezi proudy, tak i zvýšenou pozorností věnovanou novějším dějinám a raným fázím tzv. národního obrození. Bezesporu nejznámějším dílem, které je situováno do této doby, je Pentalogie FL Věk. V době vrcholu Jiráskovi tvorby od 80. let 19. století se přitom tato palackého národně definovaná dějiná koncepce začala mezi českými intelektuály stávat předmětem filozofických a historiografických diskuzí. Na počátku roku 1886 Tomáš Garik Masaryk, tehdy profesor filozofie na České Karlo Ferdinandově univerzitě v Praze, zahájil se svými spolupracovníky v časopise Atheneum sérii článků, které zásadně spochybňovaly pravost rukopisů Králové dvorského a Zelenohorského, údajných nejstarších památek staročeské literatury. Tato staročeská, v úvozovkách staročeská falza přitom dosud sloužila jako garance a doklad kulturní vyspělosti a kontinuity českého národa a jeho literatury od nejstarších dob raného středověku. V této úloze se také rukopisy staly předmětem řady uměleckých aktualizací. Zmíníme například výzdobu Národního divadla, které bylo na druhý pokus po požáru otevřeno teprve roku 1883, tedy tři roky před tímto útokem Masarika a jeho spolupracovníků, a které je doslova prošpikováno odkazy na rukopisy, případně na představu hrdinského českého dávnověku. Konec konců, v pravdě příznačně, bylo Národní divadlo otevřeno slavnostní operou Libuše, Vedřicha Smetany, která rozvíjela motivy z rukopisu Zelenohorského, částečně jej i doslovně citovala. Masarykův útok na rukopisy následně přiměl publicistu a filozofa Huberta Gordona Schauera k sepsání velmi provokativní úvahy naše dvě otázky, která byla uveřejněna v listopadu. 1886. Schauer zde kritizoval převažující zahleděnost do minulosti, kterou vytýkal české politické i kulturní reprezentaci, když, cituji Schauera, národ jakkoliv reálně žije pouze v přítomnosti, hleděti musí přece neodvratně a stále do budoucnosti. Každý jeho krok musí být ve shodě s cílem budoucím. A dokonce si provokativně kladl otázku vůbec po smyslu národně emancipačního boje. Za tuto úvahu si Schauer v nejčtenějším českém denníku Národní listy vysloužil nálepku jednoho z filozofů samovraždy. V dlouhodobějším horizontu se však jeho text stal podnětem k novému promýšlení vztahu českého národa a jeho národní minulosti na níž bylo doposud právě pod vlivem rukopisů a Palackého nahlíženo značně nekriticky. Zatímco Masaryk ve filozofické stati Česká otázka z roku 1895 hledal smysl českých dějin v realizaci ideje humanity, Jirásek se o pouhý rok dříve obrátil na zcela odlišné publikum a českou minulost naopak oděl do mytického hávu a provázal ji s žánrem pověsti. Tento krok Jiráskovi umožnil českou prehistorii a v prvé řadě polomytický dámnověk, který byl dosud nahlížen pod vlivem rukopisu, vyvázán z tlaku na historičnost a historickou věrnost podání. Vždyť naopak pověst již z definice žánru místo historické věrnosti a realističnosti klade do popředí fantazii a akt vyprávění. Jedná se o tradování ústně předávané látky, která je teprve se značným časovým odstupem zpísemněna a uchována pro budoucnost. Konec konců Jirásek sám tento proces posléze tematizoval a zachytil v úvodní scéně dodnes s oblibou inscenovaného dramatu Lucerna z roku 1905, v němž mlinář do kroniky zaznamenává, cituji z Lucerny, staré proroctví, aby ostalo pro paměť. Jirásek Přitom ústrojně navázal na dědictví nekritické adorace českého dávnověku, jaká se zrodila právě pod vlivem domnělých staročeských zlomků. Zjednodušeně řečeno, zachoval takový pohled na český dávnověk, jak jej soudová společnost vnímala pod vlivem rukopisů, tedy jako věk hrdinů a hrdinských činů i dobu existence vyspělého státního útvaru, samozřejmě českého, nezastíral však, že se jedná o pověst, a že historická realita byla nejspíš jiná, ale necítil potřebu ji řešit a rozvádět. Ilustrovat tuto tezi je možné na málo kterém příkladu ze starých pověstí českých tak výstižně, jako na postavě již zde jednou zmiňované knižny Libuše. V roku 1861 v dramatu e, Libušin soud Josef Václav Frič velmi ostře zúčtoval s velmi bohatou tradicí příběhu o Libuši v dílech německy píšících autorů, kteří pocházeli z českých zemí. Pro Friče se však jednalo o česko-německý škvár, jak se vyjádřil v doslovu, jenž, opět cituji, nám předvádí Libuši a vlastu, jak házejí své tajné milence z Vyšehradu a přemysla, jak zkoumá svou nastávající tím, že jí klade otázky z vyšší matematiky k rozluštění. Z jeho slov je patrné, že zásadně odmítal spojení Libuše s jakýmkoliv motivem, jenž by Naši hrdinou bužatku, jak buši tituloval, spojoval s jakýmkoliv potenciálně dehonestujícím kontextem. Jeho ideálem tak bylo, slovy literárního vědce Vladimíra Macury, patetické, znehybnělé vidění české kněžny, která spíš než živého člověka připomíná Sochu, která majestátním gestu věští budoucí slávu českého národa, Prahy přemyslovské dynastie. Tak jako ve finále opery Bedřicha Smetany Libuše na libretto Josefa Wenziga. Paradoxně i to bylo původně napsáno německy a Erminem Špindlerem posléze volně přebásněno do češtiny, tedy opera, kterou bylo otevřeno Národní divadlo, jak po požáru v roce 1883, tak ale i na první pokus již v roce 1881. Očiná však byla Libuše, jakou nabídl Alois Jirásek již po pádu v rukopisu, podpořen ilustracemi Venceslava Černého. Cituji ze starých pověstí českých. Každý stál nehnutě, boje se, aby ani šlápnutím nerušil a hleděl na mladou kněžnu, stojící v jejich čele. Více se jí zjasnilo u svatém náhlém nadšení, kterým i zraky vzpály. Posvátný strach zavanul družinou a dotkl se srdce všech. Důstojnost, ale také ono patetičnost i znehybnělost, o které mluvil Macura, se zde projevuje, myslím, měrou více než vrchovatou. Pokusme se tuto tezi ještě rozvinout a ukázat, jakým způsobem Jirásek zachází s dědictvím rukopisu Zelenohorského. Zůstaneme u postavy kněžny Libuše, ale přesuneme se k motivu Libuši na soudu. Po němž je kněžna pohaněna a vyzvána, aby si našla manžela a zemi tak dala knížete. Právě Libušin soud totiž tvořil vlastní obsah rukopisu Zelenohorského. Konec konců Zlomek sám byl až do sklonku 50. let 19. století, než se podařilo zrekonstruovat okolnosti jeho údajného nálezu na zámku Zelená hora v roce 1817, nazýván právě jako Libušin soud. Libuši jako soudkyni a zápletku s jejím pohaněním ovšem vylíčil již na počátku 12. století první český kronikář Kosmas ve své latinské kronice Čechů, tedy v originále Kronikon Bohemorum. Po něm se k tomuto výjevu vyjadřovali další kronikáři, zvláště po objevení objevení v úvozovkách v rukopisu Zelenohorského se tento motiv stal v průběhu 19. století námětem celé řady uměleckých aktualizací a výtvarných stvárnění, které vyvrcholily právě smetanovou operou. Zlomek posunul vnímání tohoto výjevu směrem k idealizujícím romantickým představám o dávnověku a k důrazu na zobrazení Libuše jako důstojné, jako důstojné panovnice. Jak si povšiml již zde jednou citovaný Vladimír Macura, když konfrontoval rukopis Zelenohorský se staršími středověkými kronikami, do textu nepronikl, Citát Macury, víně v Libuše rozmarně se povalující na poduškách jako u kosmy nebo na koberci jako u hájka. Míněn je kronikář Václav Hájek z Libočanze 16. století. Libuše hrdě stojí před účastníky sněmu, bělestvů Cyrize, vystoupí dokonce na cosi podobného trůnu. Tuto perspektivu přitom Jirásek maximálně zachoval. Rovněž jeho libuše, a teď budu citovat Jiráska, v milostném vínku kolčela seděla soudíc pod košatou lipou na povýšeném stolci kobercem postřeném. Důstojenství panovnické moci je dokonce ve starých pověstech českých zmnožené rozdělením jednání soudu a sněmu do více dnů. V Rugoby se Zelenohorském tato rokování splývají v jeden výjev. Naopak motiv sporu, jimž je ujírázka přes sousedů o hranici pozemků, se tímto vrací ke Kosmovi a dalším kronikářským záznamům. Naopak v Rugoby se Zelenohorském se přeli bratři o dědictví po otci to byla novinka v této tradici a na tomto příkladu hodlali autoři Falza demonstrovat vyspělost právního povědomí u starých Slovanů a jeho odlišnost od německého práva. Tento příklad tak názorně ukazuje, jakým způsobem se Jerásek na jedné straně odklonil od již neudržitelné motiviky rukopisů, čili ono téma sporu bratrů, které by až příliš naznačovalo, že čerpá z rukopisu jehož pravost byla zásadně spochybněna. Avšak zároveň ústrojně do svého textu zakomponoval romantizující představy o českém dávnověku, to znamená ono důstojenství Libušino a její moc, její státnická moc, které se právě s pomocí těchto fals rozšířily a zaujaly pevné místo ve vnímání dávnověku mezi českou společností. Zastavíme-li se pak přímo u postavy kněžny Libuše, můžeme konstatovat, že na rozdíl od Friče či Smetany, kteří vytvořili dílo zcela vědomně odkazující na rukopis Zelenohorský, tedy včetně citací z něj, Jerásek i bez této autority udržel obraz Libuše jako matky Českého státu, jeho vládnoucí dynastie, sídelního města a přeneseně i celého národa. Opustil však již definitivně rovinu historie jako prostor představ o českém dávnověku a v podstatě se vrátil tam, kam Libuši, Přemysla a další hrdiny polomitické historie, polomitické prehistorie českého státu situoval již na počátku 12. století zmíněný kosmas, tedy k bajnému vyprávění starců, Pověsti, která si neklade nárok na historickou věrnost, není však o nic méně atraktivní pro čtenáře. Když jsem zmínil, že za atraktivitu starých pověstí českých do značné míry mohli učitelé díky, případně kvůli nímž se v generace žáků a studentů zkrátka neměly šanci Jiráskovi vyhnout. Ovšem, oblibu tohoto souboru pověstí mezi čtenáři napříč generacemi můžeme vysvětlit ještě dalšími příčinami. Promyšlená kompozice a přístupná, srozumitelná forma této ucelené syntézy historických pověstí předčila soudobé konkurenční sbírky pověstí a to jak místně orientované pražské pověsti a legendy Josefa Svátka z roku 1883, tak i historické pověsti lidu českého Augusta Sedláčka, vydané shodně jako staré pověsti české roku 1894. Právě tyto dva soubory, Svátkův a Sedláčkův, můžeme pokládat za v té době nejvýznamnější a nejvážnější konkurenci pro Jiráskovi staré pověsti České a proto, aby se zrovna tento text prosadil a stala se z něj všeobecně rozšířená a přijímaná masová četba. Zatímco svátků soubor nalézal své čtenáře logicky především mezi Pražany, sedláček naopak cílil převážně na vzdělanějšího čtenáře. Pro vysvětlenou. Sedláček se pokusil k de facto tým šlátkám, které do svého souboru zařadil Jirásek, přistoupit svědeckými ambicemi, zbavit je novodobých literárních nánosů a co nejpřesněji rekonstruovat jejich původní podobu a řadit je za sebou podle chronologie jejich vzniku nebo případně jejich předpokládaného a domělého vzniku. Pověst o Libuši proto Sedláček klade do kapitoly věnované pověstem z 11. století. to bezprostředně navazující příběh od Stěradovy a Šárce, který ve starých pověstech českých najdete hned v další kapitole, Sedláček klade na úplně jiné místo. A sice mezi pověsti ze 13. a 14. století. Jirásek naopak k látkám přistoupil s uměleckými, nikoli vědeckými ambicemi a se snahou oslovit masového čtenáře. Pokusil se proto o syntézu z více zdrojů, přičemž se nevyhýbal ani pramenům, o nichž bylo známo, že se staršími látkami zacházeli velmi svévolně. Příklad za všechny, ten už jednou jmenovaný Václav Hájek z Libočan a jeho ve své době nesmírně oblíbená, protože psaná čtivým jazykem, kronika česká z roku 1541. Především ale neřešil chronologii vzniku jednotlivých pověstí, nýbrž je řadil za sebe na základě toho, do jaké doby se jednotlivé pověsti hlásily. Proto jeho líčení začíná u mytického počátku, tedy u praotce Čecha, načež chronologicky pokračuje přes středověk a raný novověk a končí nakonec u postavy slovenského zbojníka Juraje Jánošíka. Jakýsi dovětek celému souboru pak představují starobylá proroctví, jež jsou ovšem také primárně členěna podle doby, do níž se hlásí výrok údajného proroka. Proto se začíná biblickými proroctvími nebo proroctvími biblických postav, jako je Sibila, a až pak se pokračuje proroctvími situovanými do českého středověku, jako je třeba proroctví slepého mládence anebo proroctví Havlase Pavlaty. Výsledkem pak je na rozdíl od sedláčkova souboru izolovaných pověstových textů vzájemně důmyslně provázaný celek, který vybízí ke kontinuální četbě. Tato kompoziční výstavba starých pověstí českých však nebyla vedena pouze snahou poskytnout dospívajícímu čtenáři srozumitelný a poutavý příběh. Rovněž z této perspektivy můžeme konstatovat podřízení díla českému národnímu programu a snaze šířit, případně podpořit českou národní identitu mezi masami mládeže a lidových čtenářů. V podstatě totožnou kompozici, tedy vyprávění o mytické národní minulosti, jež přerůstá v pohled do naděje plné budoucnosti, můžeme nalézt rovněž v Erbenově básnické sbírce Kytice a ve Smetanově cyklu symfonických básní Má vlast. Zatímco Erbenův pohled do minulosti začíná na dávné mohyle a vrcholí v závěrečné věštkyni koláží proroctví, která shodně slibují národu překonání rozličných útrap, otevírají Vyšehrad úvodní ze symfonických básní Bedřicha Smetany harfy dávných věštců na Libušině sídle a pout je zakončena v útrobách Blaníku, němž se skrylo vojsko, jež čeká, až bude české zemi nejhůř. Narážky na obě tato díla lze přitom nalézt v závěrečné části starých pověstí českých. Oddíl ze starobilých proroctví je uvozen citátem z věštkyně, a vyprávění samopak končí stejně jako u smetany v útrobách blaníku. Je tedy zjevné, že takováto struktura značně a především dlouhodobě konvenovala české společnosti druhé poloviny 19. století. Ta nespokojena s vlastní současností a politickými neúspěchy, neúspěšnou snahou o Česko-rakouské vyrovnání a o výraznější politickou emancipaci, se obraně obrací do slavné minulosti a v ní hledá garanci, záštitu vlastní existence a prosazování národního programu. Přičemž Starobylá proroctví zároveň v symbolické rovině obsahují příslip neméně slavné budoucnosti. Konec konců právě to je i důvodem nesmírné obliby postavy kněžny Libuše, která velmi případně v závěru té už několikrát citované opery Bedřicha Smetany slibuje českému národu nesmrtelnost. Můj drahý národ český nikdy neskoná to známé finále. Ze srovnání se svátkovými pražskými pověstmi a legendami pak vyplyne kompoziční promyšlenost starých pověstí českých ještě z jiného úhlu. Svátek k pověstem přistupoval jako sběratel a veškerý nazbíraný materiál se pokoušel uplatnit a otisknout. Proto také k jednotlivým místům, postavám či událostem připojil několik verzí pověstí, pokud se mu je podařilo dohledat. Naopak Jirásek výběr pověstí přísně podrobil svému cíli, tedy onomu podpoření, posílení české národní identity a výchově masového čtenáře k českému národnímu programu. Abychom tuto tezi ilustrovali, musíme si ještě jednou připomenout slova Josefa Václava Friče na účet česko-německých spisovatelů, kteří prý předvádí Libuši a vlastu, jak házejí své tajné milence z Vyšehradu. Tolik Frič. Zde narážel na pozdní, až na počátku 18. století, zachycenou pověst o Libušině Lázni na Vyšehradě, o zbytcích strážní výšky na Ostrožně přímo nad řekou, nad svahem Vyšehradské skály, kam kněžna prý lákala své milence a poté, kdy se jich nabažila, svrhávala je do Vltavy. Příběh o panovnici vraždící Milence se do Čech dostal pravděpodobně z Francie. Zde se spojil se stavbou na Vyšehradské skále a s postavou Vyšehradské kněžny a v této podobě začal kolovat v ústním podání. Tomuto příběhu o Libuši, který by stavěl tuto matku českého národa, jak byla uznávána českou kulturou, zvláště v 19. století, se čeští obrozenci pochopitelně takně vyhýbali a jako Libušinu Lázeň označovali jiná místa. Například pramen jezerka anebo hlubokou tůni pod Vyšehradskou skálou. Až Josef Svátek právě ze své pozice sběratele představil všechny tyto Libušiny Lázně pěkně v řadě vedle sebe. To německo-jazyčné sbírky pověstí, a to bylo přesně to, co Frečovi vadilo, byly o poznání zdílnější než jejich české protějšky. A tuto Libušinu lázeň a tu krvavou a nelichotivou, potenciálně dehonestující pověst o ní nezamlčovali. Upozorněme však na zajímavý rozdíl. Zběratelé, Pocházejících z českých zemí německého jazyka, jakými byly například Gustav Tormund, Legis Glugzelich či Josef Virgil Groman, o Libuši, co by krvežíznivé nymfomance nemlčeli. tak mě však tento příběh zařadili až za všechny ostatní. Vůči Libuši, co by jednomu z českých symbolů podstatně důstojnější lázně. Do čela souhrnu všech libušiných lázní tuto krvavou pověst, vědou si její atraktivity pro čtenáře, postavil v souboru Deutsches bůh český kniha německých pověstí, pouze Ludwig Bechstein, který s českými zeměmi neměl vůbec nic společného. A jeho cílem také bylo ne sebrat pověsti výhradně z českého prostředí, ale pověsti z celého území, kam, kde byla v té době živá německojazyčná kultura. Ukazují se zde tak zajímavé posuny v tom, co v souvislosti s postavou kněžiny Libuše pokládali za vhodné uveření spisovatelé čeští, ti tedy o té krvavé libuši radši mlčí. Česko-němečtí ti nemlčí, ale dávají až na konec. A konečně ti, již kláce přistupovali jako cizinci. To znamená, netrpí e, nějakou snahou nebo neuvědomují si, že Libuše je národní symbol, není to pro ně národní symbol a hodnotí ty jednotlivé pověsti pouze z pohledu atraktivity pro potenciálního čtenáře. Každopádně Jirásek se zachoval stejně jako před ním Karel Jaromír Erbet ve Věštkyni, poslední skladbě Kytice. Libušinu Lázeň zná jen jednu, a to tůni, kde měla Libuše potopit zlatou kolébku svého syna. Tato pověst přeznamenávající vládu Karla IV. tak zcela odpovídá tendenci souborem pověstí oslavit českou národní minulost a nevrhat na ní jakékoliv stíny a pochybnosti. Promyšlený výběr pověstí, jenž měl posilovat jednotnou českou národní identitu, samozřejmě přerůstal hranice Prahy, na něž se obezil slátek. Jirásek pojmem české pověsti rozuměl ve shodě s Palackým pověsti spjaté s českým etnikem jako celkem, respektive s českou státností a z historií české státnosti. Ve starých pověstech českých jsou tak ve výrazné menšině zastoupeny pověsti regionálního a místního charakteru a významu. Jejich výběr snad s oblíbené rušimberské pověsti o Bílé paní, je přitom promyšleně podřízen jiráskem zastávané dějiné koncepci. Pověsti Kutnohorští havíři, Růžový palouček či Boží soud z různých úhlů pohledu ilustrují nespravedlnost vůči poddaným za vlády Vladislava Jagelonského, nekatolíkům za třicetileté války a chodům v době po Bělohorské. Nepřekvapivě zde absentují pověstí jiných etnik obývajících české země, například v dobových německých sbírkách mimořádně oblíbená látka o Krakodošovi či Rýbrcoulovi chcete -li. Ovšem s jednou podstatnou výjimkou. V rozsáhlém souboru staropražských pověstí je značná pozornost věnována pražským židům a židovskému městu. Integrační potenciál pak sledují moravské národní pověsti o králi Svatoplukovi a o králi Ječmínkovi, stejně jako zpracování slovenské Jánošíkovské látky, ve kterých se snaží o jejich zařazením se Jirásek snaží tedy ukázat vzájemnou provázanost či příbuznost jak Čechu s Moravany, tak se Slováky. K otázce čtenářské obliby starých pověstí českých, pak dodejme ještě poslední argument. První vydání starých pověstí českých se časově takřka přesně překrývá s definitivním rozpadem dosud velmi vlivného trhu s triviální literaturou. Většinou se jednalo o hrůzostrašné, strašidelné či rytířské příběhy které byly ve formě tzv. knížek lidového čtení prodávány na trzích a jarmarcích v podobě takových laciných brožurek. Skutečně to bylo to nejlacinější čtení pro lidového čtenáře, kterému mělo přinést ne nějaké estetické hodnoty, ale skutečně zábavu po vyražení. Jejich místo zaujaly žánry nově se formující městské, či chcete-li velkoměstské populární kultury, například detektivka, ale právě i sbírky pověstí, pohádek a dalších útvarů lidové slovesnosti. Když jsem zde zmiňoval v krátké době za sebou vydané soubory Svátkovi, Jiráskovi a Sedláčkovi, je zjevné, že po tomto žánru, po žánru pověstí, legend, případně i pohádek, byl skutečně ve společnosti hlad a byla po nich poměrně značná poptávka. V roku 1894, čili jsme opět v tom roce, kdy vycházejí staré pověsti české a Augustovi historické pověsti, Sedláčkovi, se historické pověsti lidu českého, v Litomyšli naposledy Vychází reedice českého překladu původně německé pohádky o Libuši z pera osvícenského spisovatele Johana Karla Augusta Muzea, což je přesně onen text, v němž Libuše a ne tedy přemysl, jak tvrdil Frič, ke značné Fričově nelibosti dává svým nápadníkům početní úlohy. Pro představu, co se v té záplece jednalo, jediný přemysl dokáže vypočítat, kolik v košíku zůstalo švestek. Neúspěšní nápadníci poté od Libuše obdrží prázdný košík, čímž Ironicky, hravý muzeus vysvětluje původ frazému dostat košem. Postavíme-li ta, takovouto představu českého dávnověku, vedle té, již se zrodila během 19. století v českém jazyce pod vlivem rukopisu Králové Dvorského a Zelenohorského. Těžko se divit Frečovu popuzení s nímž tuto konkurenční původem, tedy německou, naprosto odlišnou Libuši z české kultury vyháněl. Ovšem definitivně vyhnat se jí podařilo právě až Jiráskovi a to právě tím, že staré pověsti české opanovaly knižní trh a pronikly mezi masy lidových čtenářů, kde tedy v té době se ještě stále bylo možné setkat s různými překlady či převyprávěními těchto původně německých jiných nejen libušovských textů, které nahlíželi český dávnověk z jiné perspektivy než, tedy z té, než z toho oslavného pohledu na české dějiny, jaký zvolil Jirásek. Co by školní četba, následně staré pověsti české, ovlivnily generace čtenářů a, jak jsem již ukazoval v úvodu, staly se závazným, kanonickým, nespochybnitelným a základním zdrojem představ o českém dávnověku a o národních mýtech. Když tak oprázky z české historie uvádějí na scénu kněžnu Libuši ve věšteckém vytržení, jež má prý být způsobeno nadměrnou konzumací halucinogenní hub, činí tak v tom též rozmáchlém gestu, jaké předvádí Libuše na ilustraci věnce Slava Černého ke starým pověstem českým. Proč? Protože lze předpokládat, že zdaleka nejen Libuši si právě prostřednictvím starých pověstí českých zpřítomní skoro každý. Se s tím směř, řekl by král Zmikund. Pokud vás toto vyprávění utvrdilo v rozhodnutí, že si staré pověsti české přečtete znovu, anebo že konečně přestanete předstírat, že jste je četli a přečtete si je poprvé, rozloučím se s vámi s typem na jeden z dalších projektů Ústavu pro českou literaturu, určený pro širší veřejnost. Na okraj edice Česká knižnice když jsou ve spolehlivých edicích a s fundovanými komentáři vydávána základní díla české literatury, ústav vydává tzv. seminář České knižnice. Brožury s rozborem děl, která již v České knižnici vyšla, jsou určené primárně světoškolským pedagogům a studentům. Obsah brožury odpovídá struktuře ústní maturitní zkoušky z českého jazyka. Ovšem přístupné jsou všem zájemcům o českou literaturu. Zatím je k volnému stažení přístupných 28 svazků. Mohu však slíbit, že jejich počet se brzy rozroste. A že v řádu týdnů, maximálně jednotek měsíců se mezi nimi objeví též rozbor starých pověstí českých, z něhož jsem zde do značné míry vycházel. Samozřejmě ale o poznání nabitější informacemi než kolik se jich mohlo vejít do této přednášky. Přeji vám mnoho příjemných čtenářských zážitků nejen se starými pověstmi českými a děkuji vám za pozornost.